Vážení přátelé, jmenuji se Jitka Nekolová a všechny vás zdravím za spolek Náš kostel, který působí při kostelích v Nezvěsticích a v Žákavé na Plzni jihu. Advent roku 2024 je u konce a já bych vám všem chtěla moc poděkovat za vaši přízeň a podporu, které se dostalo nejen našemu spolku, ale i varhanám v kostele Všech svatých v Nezvěsticích. Od léta běží veřejná sbírka, na kterou přispíváme i prostřednictvím kulturních akcí v obci. A právě o tomto adventu to byla kasička na jarmarku na nádvoří školy o první adventní neděli, kdy tradičně obecní úřad pořádá rozsvícení vánočního stromu s vystoupením zdejších školáků. Další dvě akce proběhly přímo v kostele. Bylo to malé divadelní a hudební představení Živý Betlém, který obsadili místní herci. V ten podvečer byl kostel plný dětí, které se ani na chviličku nenudily a dokonce si pak mohli mezi lavicemi i zatancovat. O týden později přijel vynikající plzeňský sbor Presto, který láká na netradiční repertoár. Slyšeli jsme zpěv v různých jazycích a vystoupení bylo velmi dynamické. No a o poslední adventní neděli jsme se sešli na půli cesty mezi Nezvěsticemi a Žákavou, odkud jsme přinesli a dál do Nezvěstic poslali betlémské světlo a nabídli možnost pobít v kostelích, tentokrát už bez živého hudebního doprovodu, ale třeba za decentního osvětlení svíček, což bylo velmi působivé. Mě osobně moc potěšilo, že jsem některé vaše tváře viděla na všech 4 akcích. Snad to pro náš spolek může být i známka toho, že se podařilo zorganizovat akce rozmanité, lákavé a kvalitní. Ale také jsem se dozvěděla, že někteří z vás byli v kostele úplně poprvé, ač už tady docela dlouho bydlí. A to je pro nás taky skvělá zpráva, protože kostel v každé obci by aspoň částečně měl být takovým malým centrem setkávání, třeba i nějakého kulturního dění, měl by nabízet možnost v tichu posedět a meditovat, každému bez rozdílu. A právě to je i jedním z cílů spolku Náš kostel. Milí přátelé, ještě jednou děkuji za krásné společně prožité adventní podvečery. Děkuji za velkou podporu obecnímu úřadu Nezvěstice při jejich realizaci. Stejně velký dík patří římskokatolické farnosti Starý Plzenec. Děkuji za víc než 13 000 korun, které jste o adventu vložili do naší sbírkové kasičky. Díky tomuto příspěvku se posuneme ke koupi nového motoru pro varhany. Sbírka tím ještě nekončí, dál budeme shromažďovat prostředky na vyčištění a naladění nástroje. A nekončí ani společenské dění. 24. prosince na Štědrý večer přijďte na půlnoční mši do kostela svatého Vavřince v Žákavé. Začíná ve 20 hodin. 25. prosince bude od 15 do 17 hodin otevřený kostel Všech svatých v Nezvěsticích. Vždy v celou začne půlhodinka tichého doprovodu varhan. O den později, 26. prosince, zase od 15 do 17 hodin bude otevřený kostel svatého Vavřince v Žákavé, kde vám k meditaci zahraje od 3 a od 4 zdejší harmonium. Přeji vám příjemné prožití vánočních svátků a těším se, že se opět setkáme.